Čau, já jsem Seneček 11 z Gamekeepers.cz, já vás vítám konečně po takový delší době zase u dalšího random vlogu. Právě jsem na Moravě, jak můžete vidět, a chtěl jsem se vám ještě ozvat v nějakým randomu třeba před odjezdem, abych vám řekl, že teda už odjíždím, ale to jsem už nějak nestihl, protože jsem toho měl teďkon fakt hodně, protože jsem vám chtěl přinášet každý den videa teďkon v tom následujícím týdnu, jak budu na Moravě, takže ale povedlo se. Takže teďkon prostě každý den budete mít minimálně jedno video, normálně let's play, že jo, plus ještě asi ve středu nebo kdy budete mít jeden takový menší, kratší bonus a ještě se pokusím občas natočit nějaký random a mezi tím třeba budu dělat ještě i na nějakých těch oficiálních webových stránkách. Včera jsem na tom dělal, docela jsem s tím pohnul, tak uvidíme, ale ještě tam to docela práce zbývá, jo, takže uvidíme. A tak no, a ještě občas taky vyfotím nějakou fotku na Instagram, takže tam, když se budete dívat, tak tam uvidíte různé fotky z různých míst a tak. Když tak odkaz na Instagram, účet náš, Gamekeeper.cz, i Mikey to tam z Egypta dal jednu fotku, tak to uvidíte, ten to najdete v popisku videa. OK, ale tadyhle teďko můžete vidět, že se pasou krávy. Jestli to dobře uvidíte, nevím. Ale každopádně tamhle se pasou krávy. Je docela dobrý, docela fajn. A je teďkon tak jako trošku chladněj, ale je to tak docela v pohodě. Já mám normálně prostě krátký triko, kraťasy, pohoda prostě. A je mi docela dobře, jo. Sice trošku chladněj je, ale dá se to ještě v pohodě. Takže pohodička, hele. A co se týká netu třeba, tak net tu mám. Nejsem jenom přes data bude jenom pokud budu jakože mimo to místo, kde jsem. Kde prostě jakože přespávám a tak, a tam, kde přespávám, tak tam mám normálně net a tak, takže to je v pohodě. Dokonce upload, jak jsem přidával i na naši Facebook stránku, tak upload tam mám vyšší než u nás doma, takže super. Protože u nás doma máme asi tak nějakých mezi 1,7 až 2 a tady je nějakých lehce přes 3, jo, takže prostě trošku jakože rozdíl taky, no. Takže odsaď bych mohl klidně jak si to streamovat. To by bylo hodně zajímavý, že jo. No, nic, hele. Ještě možná udělám odsaď nějaký speciálnější video, ale to ještě uvidíme podle času, protože ona tu zas až tak dlouho nejsem, takže to uvidíme, hele, a tak. To je jedna věc. Jinak další věc, Mikey to vám vzkazuje, net tam má sice, má tam jako má třeba, že se dá přes to odpovídat na ásku, nebo já nevím, psát něco na, já nevím kam, třeba na Face nebo tak, nebo dávat obrázky na Instagram nebo tak, ale jsem na sebe jenom trošku zaostřil, na upload videí to prostě není, takže bohužel žádný random vlog od něj z Egypta nebude, protože to prostě není tak stabilní, ale tak nějaký normální vlog by od něj být měl, už to má tak nějak trochu naplánovaný, takže to až budu, ale ovšem přijede z Egypta, tam občas něco takhle natáčí, fotí ryby a tak dále. Že bude to ale až nějak po delší době, až se vrátí z toho Egypta, protože to musí projít, že jo, všechny ty fotky, protřídit ty nějaký nejlepší fotky, sestříhat ty záběry, upravit a všechno, takže to bude prostě někdy později potom, to uvidíte. Ale random vlog tam prostě odtamať bohužel nebude. Ale tak už teď máte jednu fotku od něj z Egypta na Instagramu, teda minimálně jednu, co jsem aspoň já viděl, tak jednu. A na ásku aspoň třeba odpovídá přes ten net a tak, takže aspoň nějaký net tam prostě má. Tak jo, hele, ještě se vrátím k nějakým věcem, co se staly v předchozích dnech, protože jsem teď zase random vlog, že ho docela dlouho nenatáčel, takže to chci říct ještě pár věcí k těm minulým dnům, nevím, kdy jsem naposledy natáčel. Random vlog každopádně, takže to tak nějak jakože rychle shrnu. Pár věcí, co se teďkon staly, ten minulý týden jsem měl, nebo takhle, já shrnu v rychlosti všechny ty předchozí týdny, ne jako úplně všechny, co byly, ale předchozí dva týdny. Takže před dvouma týdnama, jo, to byl ten týden, který byl před tím týdnem, co byl teďkon, no tak to je jasný. A no tak tam jsem měl prostě problémy s tou nahrávací kartou, že jo. Možná se vrátím až moc do minulosti, že to už jsem natáčel random vlog samozřejmě, ale tak já to chci takhle shrnout. To jsem měl problémy s nahrávací kartou, takže se mi třeba 50% z těch let's play všech vymazalo, prostě nějakých se uložil normálně, nějakých se uložil poškozeně, nějakých se neuložil vůbec, nějakého se uložil jenom část a tak dále. Tak mě to štvalo.
na začátku toho dalšího týdne potom, takže toho minulého týdne jsem zkoušel nahrávat Sims 3 přes Open Broadcaster Software, což se dalo nějak, sice to nebylo tak plynulý, ale dalo se to, což je hlavní. Nebylo to prostě tak ultra plynulý, ale u toho Sims to naštěstí až tak znát není, protože ona tam se nejvíc to sekalo, když se otáčela kamera, což u Sims je asi, to je asi jedna z mála her, kde to prostě nevadí. Nebo ne, nevadí, když se to seká, ale nejmíň to vadí. Když natáčel zrovna Battlefield třeba a tam se otáčím pořád, tak by to bylo hrozný, protože tam jak je největší jakoby změna té obrazovky, že jo, tak se to prostě seká potom, že to přepisuje nejvíc toho. No, takže u Sims ještě, že jsem to testoval, u Sims to OBS, ale pak, když jsem to testoval později ještě u Battlefield 4, tak jsem zjistil, že to prostě nejde, protože Open Broadcaster Software je fajn, a šlo by, jde přesto normálně streamovat i třeba v HDčku, jako bez problémů, ale to je bitrate třeba, dejme tomu, já nevím, 2 megabity za sekundu, jo. Ale když nahrávám tím full HDčko v nějakých, jsem to testoval ve 12 megabitech za sekundu, abych to nedával úplně těsně, ale když jsem to testoval v 8 megabitech za sekundu, což je takový bitrate, který má normální YouTube, tak to prostě už nejde, jo. To prostě nejde. Ale streamy jsem normálně maximálně full HDčko v 5, takže to by se ještě sekat nemuselo. Ale tak to já stejně na to mám hned potom. Ale prostě je to náročnější než ta nahrávací karta, že když jsem to nahrával přes nahrávací kartu, protože ono se to ještě nějak jako si to prostě bere z toho, ono to sice ta nahrávací karta akorát jako přes tu jde ten obraz, ale ten OBS, to OBS to ještě ukládá zvlášť, takže prostě takhle hold to je, no. Ale tak to nevadí, ale budeme to hold, nebo takhle. Já jsem potom ještě zjistil nějaký další program právě a přes ten jsem to taky zkusil a přes ten je to ještě víc v pohodě, jo, tam už to není moc náročný, toto fakt sežere asi, já nevím, 2-3 FPS, takže to je fakt bez problémů a takže přes ten to teďka takhle nahrávám a je to fakt v pohodě, jo, takže jsem za prvý ještě tohleto vyřešil teda, nebo díky Ofrajkovi ještě jsem tohle vyřešil a takže přes tohle teď nahrávám, takže jsem přes to natočil právě do zásoby nějaký ty let's play na tenhle týden. Plus ještě jsem dělal různé takové věci, jako například jsem objednal světla, jo, a potom jsem ještě unboxoval ty světla, natočil jsem na to částečně i unboxing, ale ještě to musím dotočit. Pak jsem dělal livestream, pak jsme i s Ufreakem dělali jeden livestream, jo, a takhle dál, tak dále, tak dále. Bylo to docela dost minulý týden. Ale naštěstí jsem nakonec stihl všechno, co jsem chtěl stihnout, udělal. Stihl jsem všechno, co jsem chtěl udělal. Takže v pohodě, hele. Já jsem si říkal, tyjo, jestli to stihnu všechno. Ale nakonec jsem to fakt bez problémů stihl. Takže dobrý. Sice teda nestihl jsem dotočit ten unboxing a nestihl jsem upravit ten unboxing samozřejmě tím pádem, že jo, a nestihl jsem upravit ještě jeden let's play. Ale ten jeden let's play stejně bude až v pondělí. A jako v pondělí to, co teď bude, že jo, prostě to je jasný, že jo. A ten unboxing by stejně byl až potom. Já tam potřebuji dotočit ještě test, jakoby toho světla. Ale tu unboxovací část přímo už mám natočenou, no. Takže tohle všechno potom bude, až se vrátím, že jo, a to pak taky budete mít. Ale vyjde na tu dobu, co teďkon bude, co teďkon bude na té Moravě, takže tak to budete mít v pohodě. To se nebojte. Až se vrátím, tak začne potom nějak beta verze The Crew další, druhá. Takže to možná na to určitě chci natočit, možná určitě na to natočím, no možná určitě. Ještě tady vidíte pohled na krávy teďkon. A tam mezi nima vidíte traktor. No, ok, hele, bych to mohl vyfotit na Instagram, to možná hned vyfotím potom. Já myslím, že už je to plus minus asi, ty krosy se tady přizabiju na šišce. Já myslím, že to je už plus minus asi všechno, jsem vám jenom takhle chtěl. No ne až tak v rychlosti, ale prostě jsem se vám chtěl ozvat. Tenhle ten random vlog budu pravděpodobně uploadovat částečně přes data, částečně přes Wi-Fi. To se mi tak nějak jako osvědčilo, že vždycky, když jdu domů, jako třeba nebo někde, kde mám Wi-Fi, tak vždycky jdu a přitom to uploaduju přes data a jakmile se přijdu domů, tak potom to douploadovávám přes Wi-Fi. A tím je to vlastně úplně nejrychlejíc uploadnutý, jak to je vlastně možný. Já si myslím, že takhle je to nejlepší, protože díky tomu a ještě přitom, co se to uploaduje potom přes Wi-Fi, až jsem doma, tak tam nastavuju ještě rychle popisky a takovýhle. A když to uploaduju, jakože třeba budu doma až za nějakou delší dobu, tak to uploaduju tak, že už na název a všechno napíšu přímo z mobilu a tak. A popisek tam většinou buď nedávám, nebo tam dávám nějaký jednoduchý a taky tam dám třeba nějaký jednodušší. Ale potom to, až třeba přijdu domů někdy, tak to potom zase nějak upravím, nebo tak, jako popisky a tak. Ale název v pohodě, i ty šipky tam můžu na mobilu psát, takže to je v pohodě. Takže pohodička.
Já myslím, že už je to teda fakt všechno asi pro tenhle ten random vlog. Řekl jsem vám i to, co vám chtěl vzkázat Mikeyto. Jinak ještě jednu věc řeknu vlastně. Včera. Před několika dnama, vlastně to jsem už streamoval, takže to už je pár víc dnů, asi ve čtvrtek vlastně, nebo kdy večer možná, vyšla 1.12, jo, na Eurotruck Simulator 2, takže už tam přijel dost věcí. Jeden z vás mi při live streamu koupil to DLCčko s těma nadměrnýma nákladama, takže mu za to moc děkuji, já jsem tam prostě říkal, že jo, že si možná koupím to DLCčko, že prostě to je... Já si myslím dobrý, že jo, a že to není to ani tak drahý. O tom jsem otevřel Steam a teď koukám, že mi to někdo koupil, jo, takže to bylo fajn. Takže mu ještě jednou díky, ale. A super, hele, takže v dalších let's playch určitě budete mít tohle DLCčko. Příští let's play na Euro Truck Simulator 2 se pokusím udělat z multiplayeru, který by dneska už měl vyjít. Sice jsem psal na Facebook, že by to mělo vyjít včera, ale ono ještě tam našli nějaký chybičky, takže ono to ještě vyjde až dneska. Ale to nevadí, já to stejně teď asi hrát nebudu, když jsem tadyhle, i když ne teda mám, takže bych to teoreticky zkusit mohl, takže to možná zkusím. Co mě trochu teda štve, že oni tam přidali takovou věc, že máte maximální omezenou rychlost 90 km za hodinu. Sice jo, je to realistický, protože kamiony normálně oficiálně mají v sobě limit, že můžou jet maximálně 90 jako přímo tovární prostě, ale prostě pak to bude trvat hold deal, no. Udělali to prej kvůli tomu, aby tam lidi to třeba tolik nebourali a tak. Jenomže pak si myslím, že lidi, kteří bourají třeba, takže budou bourat stejně, akorát v nižší rychlosti prostě. Takže tak, no, ale tak uvidíme, ono to tam je teď tak nějak spíš na zkoušku a pokud to lidi z toho budou asi naštvaný tolik, jako jsou teďkon většinou, vždycky, když čtu komentáře u těch jejich příspěvků, tak nám vždycky všichni píšou, odendejte ten limit a tak dále a tak dále a tak dále. Takže pokud to bude takhle pokračovat, tak si myslím, že oni to opravdu odendají ten limit, ale uvidíme, hele, uvidíme. Ono taky na druhou stranu se musí brát v potaz to, že většinou, když si jakoby někdo stěžuje, tak píše víc než ten, kdo si nestěžuje. Víte co? Prostě, že dejme tomu, když se podíváte do těch komentářů, tak ten, kdo je spokojený, jakože někdo, jo, samozřejmě, někdo tam napíše, že je spokojený s tím 90-kilometrovým limitem, ale víc tam budou psát lidi, kteří s tím nejsou spokojení, než ty, kteří jsou s tím spokojení. Ale to je ve všem takhle prostě. Když dejme tomu, máte i nějaký problémy v něčem. Když se podíváte na forum, tak nemůžete brát podle toho, že z nějaký hry si tam hodně lidi stěžují, že tam jsou hodně problémy z té hry, protože si tam budou jenom ty lidi, tam budou psát jenom ty lidi, co si stěžují, nebudou tam psát lidi. Mně všechno funguje, že jo, je to všechno v pohodě. To se musí brát v potaz. No, jsem zabloudil úplně někam jinam k pěknému tématu, ale to jedno. Takže já myslím, že už se s váma ale fakt rozloučím. Ten multiplayer zase. To je jako vždycky, no, že zase. Přicházím k dalšímu tématu, ale tohle je jenom takový menší navázání, že ten Euro Truck Simulator 2 multiplayer snad natočím, jak přijedu, ale chci taky natáčet The Crew betu, takže to chci nějak stihnout všechno. Plus ještě nějaký díly Sims 3 chci natočit, protože pravděpodobně až vyjde 4, tak už 3 natáčet normální pravidelnou sérii nebudeme, takže uvidíme, no. Teďkon budete mít docela dost dílů Sims 3, takže to budeme takový jakože v podstatě dalo by se říct prostě vynahrazení těch chvil, kdy Sims 3 nebyla tolik, protože teď Sims 3 bude fakt hodně, takže já si myslím, že se Sims 3 teď budete spokojený s množstvím těch dílů a až skončí Sims 3, tak bychom měli natáčet 4, tak uvidíme, jaký to bude a potom se všechno udí. Já doufám, že ta 4 bude dobrá, jo, protože prostě bude to teda samozřejmě zase další strašná investice asi do těch DLCček a všeho, do těch datadisků, protože to je prostě vždycky hrozně drahý u Sims, jo, to je fakt. Není nikdy dobrý si počítat celkovou cenu těch DLCček a základní hry. To si nikdy nepočítejte, kolik jste za to utratili, pokud jste si toho koupili hodně. To fakt ne. OK, hele, já se s váma už ale opravdu rozloučím, takže pokud vám tadyhle ten random vlog líbil, ohodnoťte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeepers, dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit u dalších videích, jak let's playů, který budou jakože prosím normálně z domova, že jo, tak i u nějakých třeba dalších random vlogů, který natočím přímo odsaď. Možná i něco speciálnějšího odsaď natočím, to se uvidí. Loučím se ale už opravdu a čau.